Dobrý. Vždycky mě rožní, jo? Pak někdo. Posvítit. Tam. Ještě.
Aha, tady to jsou jako motory, jo? No to jeho rozhodlo. Jo. Já taky. Já nechci být první. Já ti tam budu svítit první.
jako... To, že by se dalo dostat úplně jako... Vezme. To se trochu obávám, že to jen tak jako víš. To bychom museli prostě odvázat a pak přivázat, no ale my nemáme čím, bychom toto... Takový kus provázu tady není. Ale to bychom něčím přivázali. Mám to řízli? Řízněme, máš nůž? Mám u sebe. Mluví? Tady něčím. No to nedáš, tam je to jakýsi takový to... Tak těma dlaždičkama. Ne, to ne, pájí. Ale jo. Ale třeba tady tohleto. Taková kvalita. To je břírka, jenom to tady. Co když to spadne? Ale co by padalo, prosím tě? To jenom prostě pro holuby, aby si to neotvírali. Jo, tak to odřešme a bude pěkný záběr. Jo. To musíme, když jsme tady, tak... Tady třeba to zkus něčím. Tady to, zkus to tou dlaštičkou. Oh, vyšlo snadno. No jasný. Ale to by šlo, myslím, rozvázat. Tady to bylo nějaká rozvázat. No, aby to nespadlo úplně. Co když to fakt může spadnout? Ale nemůže to spadnout, prostě to by nebylo jenom zavázaný takým provázkem. Takže pája sem pak vyleze a zaváže to. Jasný. A nejsme tu první. Jo, jo. Trávníček. No, 19.14 tady. Trávníček. Korný. Josef. To taky můžeme uříznout, ne? To bys neuřízla tě. Jo, to je ten drát, jo. Tak. No. Krása. Tak to jsou teda strašně... Pojď, to bude náhrný. No, vždycky to je to. Záběr. Tady pustím. Záběr. Dobrý. Jo, aha. Jo. Držíme. Tady není pant. To se musí asi fakt jakoby dostat sem dovnitř. Já to dovnitř. No. Dáš to dovnitř? Aha. No. To těžký? Ani to těžký. A musíme to fakt strašně dobře zadělat, protože se nikdo nepolesí. Všechno to zaděláme. No. Takže ono to tam bylo fakt jako přivázaný prostě. Tak, jedeš. No, mám jak to natočit, jo, ale... Tak zabor tady teďka. Je, to je hezké. To by pršelo, jako, a ten záběr, jako, to je hezké. No jasně, tady mu se dá. Tam se dá. Žebříček. To vypadá, jak to trošku to je. Tak moc ne, no, tak jako trošku. Ale jako není to až tak strašné. Ale není to až tak hrozný. Jako na tady tu stranu, no. By se dalo docela. Ne, já jsem to... Ale neboj, jo. Však to není, fakt to není tak jako to. Jak to vidíš? No, tak... Lezem, ne? Já bych tam vlezl. nevím, jak teďka s tou kamerou, nebo... Já ji asi budu, já ji nechám zaplou a půjdu za tebou a já se přivážu k tomu a no, jasně. První. Prosím tě, nespadni. Vždycky, já nevím, ale jak dobře to drží, jako ten dobře. Už jo? Jo. Si troufáš? Počkej, na to ne. Počkej, tak tam máme. Tak nejde nějaký bod.
Ale tu baterku sundu, já ti nezavazím. Hele, tady je žebříček. Putín. Tady je takový žebříček. Hele. Aha, to je tady asi pro tyhle. Učili. A tam se už nalezlo roky. Počkej, víš, že tady to? Jo, můžeš jako to pukám. Hele, to máš taky takhle. Tohle je celkem pevný. To by šlo, ne, tady tím. Tam byl taky nějaký zvonek. Jdem, Oli, to je dobrodružný. Já se strašně ale bojím. Ale neboj. Fakt normálně. Já mám totiž ale obavu, že někdo říkal, že prostě tady tohle špatně drží, jako. Nebo já ne, jako. Tak si to vyzkoušíme. Jo, to se celé sype prostě, jako. Tak se na to šáhneme a tak. Děcko. Počkej, pojď, nestraš. Že proto tady ani se to tam neumisťovalo, jako tam mřížka, když jako, že pak na to přijeli s tou vysokozdvižnou plošinou. Jo. Ten železný je pevný, no, musíme se držet toho. Já ti přišlápnu ten žebřík tady dole. Pustí. Jo? Jo. Tam. Prosto. Já bych se strašně dala, tam nepoložu, určitě ne. Nechceš točit tady odsud, že ti to pak předám. To asi já nevím, to těžko nevím. Tak na ty prkínka se teda trošku bojím. Vidíš? Ale jo, to půjde. To je krásný, ty brďo. Jo, tak tady si... Máš to sebou, doufám. Máš to sebou. Tady si zahraju. To nespadne. Oh,
ještě jedno, s menší hlasitosti. To je úplně krásný, že? To je skvělý, ne? Stupy, nečekle. Točíš to všecko, jo? No jasně, to je na jeden záběr to mám celé. Tyjo, jsem si měl vzít Vimčus. Kde je vítr. Aha. Padlo. Jsem si, že to bylo vevnitř přes zvony. Já jsem taky myslela. Ten druhej. Tady teďka dobře sedíme, jenom udělám nějaké záběry z dálky. Můžu se nějak překročit? Já toto je. Já se... Sedíš, jo? Jo. Počkej. Jo. To asi pevný, ne?
Parádní. Zkusíme duet? Jo. Počkej, to... Bych mohla dát třeba kameru. Já myslím nás to asi. To možná dám jako jenom svým. Z toho hluku teda, ale to nevadí. Jdeme? Tam máš? No, jsem nestihla. Ale on jezdí docela často, tak možná ještě nějaký projede. Dobrý. No to vlastně to? To je to, to taky, že? To vlastně za vás blízko nemáme taky nahrané ještě. To ještě rozhoupím. A tady je napsané Svatá Barbaro, oroduj za nás. To bude asi tady ten, jaká ta Svatá Barbaro. A to bude jasný, ne, že? Suntibus principis regina Valtina Fusty. Při tu kameru zkus to natočit. Jenom jakože to, jenom jako to. Bude se vyznat to. Jestli to tak zblízko bude brát. Thank you.
Že jsou první, jo? Mám jít první, jo? Jo. To podívám, jak jsi to dělá, víš? No ne, no to čím. Jo, už tu, já jsem tak jako, to je také hezké, tak jsem to natáčela. To jsi zlubil ruce? Jo. To je to třeba. Počkej. No, ale musíme to sundat z ruky, jako. Ano, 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 ano. Ti to sundal. Mhm. No. Jo. No. No, tady. A ty odpozdachy tam jsou, takže jdeme v ruky. No, tady můžeš, jo. Hele, jako kdo? Ty to zjistili, protože ty malý vedno. Jo. No. Tak. Jo. No, já jsem se bavila. No, jako oni nejsou moc... Taky ne. No, jednak nejsou zrovna v nejlepším stavu, takže by to mohlo být.